to let me know. Should I stay or should I go? If you say that you are mine, I'll be here till the end of time. So you got to let me know. Should I stay or should I go? Žádné začátky nejsou jednoduché, ale nemůžu pochopit, jak se zrovna mě mohlo takhle všechno posrat. První epizoda, jestli si vzpomínáte, tak spadly snímky úplně brutálně. To se napravil v druhé, ale za to se mi nehorázně posrala gama. Takže z té druhé epizody po renderu vlastně nešlo nic vidět, což je velmi super, ale přetáčet to teďka nebudu. Protože kvůli nějakým 10 shlédnutím, co to má, nebo možná už to má víc, to by mě docela překvapilo. Tak zatím to nemá cenu přetáčet, uvidíme možná později. A aby toho nebylo málo, tak se musím přiznat, že tuhle epizodu už jsem jednou natáčel. Samozřejmě 40 minut, byl jsem spokojený s komentářem, všechno bylo v pohodě, snímky se držely, gama je spravená snad. Všechno bylo v pohodě, samozřejmě, že se na něj zapnutý mikrofon. Normálně nevěřili byste tolik sprostých slov, co ze mě vypadlo za jednu minutu. Byste nenapočítali ani v celé epizodě v South Parku. A to je co kurva říct. Tak se jdeme podívat trochu dál. Něco jsme si tady vyrobili, nějaký crafty tady byly. Pouze na zbraň dvojku. Takže můžeme mít už 3 zbraně, což je docela dobrý pro začátek, to jsem potřeboval. Peněženku pro nějaké ty. Zatím sambara ani divočáka jsem vlastně nepotkal, takže to budeme dělat řešit tak za pochodu. Chtěl jsem si rozdělit dovednostní body. Takže co bychom si dali, určitě nabíjení zaběhu, to je hodně potřeba. Ještě jsou tady 2. To bych dal vybírání likvidace vrhacím nožem. To vám ukážu, to je velice zmrdovina a je to nejlepší věc, co tady zatím je. No, zatím je. Jsem asi přehnal, ale velmi užitečná věc. Takže mám ty 3 místa na zbraně. Koupil jsem si reflexní luk místo toho obyčejného. Dal jsem si na ně ostřelovací zaměřování, což je fakt cool. A fakt mě s tím baví střílet a možná mi to jde. To zjistíme, teďka ještě bych tady... Jelikož tu hru jsem musel zahrát úplně odznova, protože tu půl hodinu, co jsem tady tak nadšeně komentoval, jsem pak úplně zajebal tím, že jsem měl vypnutý mikrofon, snad ho teďka mám zapnutý, mě by mrdlo. No takže jsem tu hru musel rozehrát úplně odznova. Což jsem nevěřil, že dokážu udělat, ale jelikož to bylo ze začátku, takže jsem nahrál asi nějaké 2 hodinky nebo hodinu a 3/4. Tady jenom tak za kamerou. Ještě jsem si udělal trošku větší postup, i když tady nemám tu vedlejší misi splněnou, ale to uvidíme ještě tak častěji. Ani jsem vám tady nechal ukázku na hůrka. Tak uvidíme, no. Teďka by měla být teda zlatá stezka. Jo, ještě předtím jsem si chtěl vlastně zajít pro nějaké zbraně. Protože mám to jedno místo, tak uvidíme, co tam... Aha, dobrý. Tak uvidíme, co tam hodíme. Podívám se. Prodáme zboží za skoro 7 litrů, to není zase tak hrozný, máme 96. Koupit úplně, no, takže osobní zbroj, to by se mohlo hodit. Z exkluzivek Sandmana, to asi máme, ten ani nejde upravit ty exkluzivky. Jinak nemám peníze na to, aby něco kupoval. AKčko, má tam reflexní luk. A to je řekl bych tak všechno, jestli bych si koupil tohle, já nevím, jestli by, asi jo, protože ono to má větší přesnost než AKčko o dost a pro mě to je mnohem lepší. Ještě bych si na to... Mám asi jenom na jedno vylepšení, takže bych dal spíš optiku. Ten kolimátor je hodně dobrá věc, protože já si jinak netrefím. Tak jsme na 6000, to nebudu mít ani... Přesně mám na munici, nebo... tak to mi vyšlo dobře. Takže jsem na nějakých 32 rupích, nebo na co jsme tady hrajem. Ty chceš, abych zachránil rukojmi a ty si tady kuchtíš, děláš si ze mě prda, nebo si tady ohříváš ručky. Ať se ti nespálí. A teďka je tady ta mise zlatý stezky, uvidíme kolik toho dneska stihnem. Teďka nechám si jet animačku. Thank you.
Volba. Mise rovnováha moci jsou pro zlatou stezku kritické, ale Amita a Sabal mají odlišné cíle. Promluvte si s oběma a vyberte si. Koho podpoříte, pardon. Vaše volba povede ke zcela jiné misi. Tím se také vytvoří nové cíle v nadcházejících misích a určí se, kdo bude velitelem zlaté stezky až do příští mise rovnováhy moci. Je velmi zajímavé. Pamatuju si, že posledně jsem tady vybral Sabala, i když teďka bych měl asi vybrat Amitu, aby to pro mě byla nějaká změna, ale jelikož Amita má v tomhle úplně debilní návrh, tak myslím si, že ho stejně neposlechnu, protože jakože zachraňovat informace, když tady mám objevenou nějakou jednu třicetinu nebo dvacetinu Kiratu, která je tady tohle to celý, mi přijde fakt zbytečný, když ještě tady nemáme nic moc. Tady bychom měli bránit spíš tuhle tu naši malou osadu, co jsme si tady začali robit. Tak uvidíme, no já bych vzal spíš ten Sabalův návrh, protože zachraňovat ty rukou mi přijde teďka určitě efektivnější. Jinak zkouším úplně novou hru se zvukem, tak zkusíme, snad budu slyšet aspoň trochu já, snad bude slyšet i hra. Jestli ne, tak se fakt omlouvám, ale to by mě fakt asi mrdlo, protože těch problémů je na začátek fakt hodně. Snad jsem si to vybral i pro později, tak si vyslechneme ten Sabalův návrh. Jak to přijmeme teda? Jelikož jsem přesně tenhle postup jel asi 2 hodiny zpátky, tak mě to asi moc nebude překvapovat, ale fakt to bylo hrozně úplně... Oh, myslel jsem, že rozkopu ten počítač. Což by asi nebyl moc efektivní pro další epizodu, aby přišla za hodně, hodně dlouho. Budu dělat asi upgrade, asi tak za 2 měsíce toho počítače, tak uvidíme možná, jestli budu ještě točit. Což bych mohl počkat. Tady by měla být animačka Hurka. Tak si počkáme a asi vám ho tady nechám dojet, tak se podíváme, jestli tady bude. Měla by tady být. Proč tady není? To je asi tím, že je zapnutá mise. A tak, dobrá, no. Sherlock, vy jste na to kápl. Protože normálně byste tady měl zobrazit u té gyrokoptéry mise. No vlastně Hurk, který vám tady představí tu kooperačku a ukáže vám nějaký tady ty své kejkle. Tady už ti po mně perou, ale po nich se mi střílet nechce. Jinak tohle je premiéra let's playová s mojí gyrokopterou. Takže ta izolačka mě tady na ní docela znervozněla, tak jsem to pojetil aspoň chvilku. Zatím jsem se s ní pořádně nerozjíbal až doteď. Ty vole. To nevím, co tady dělám. Mi to povedlo, ale... Jdem teda na to. Ještě 830 metrů, letí to docela rychle, abych řekl, že to tady nejlepší dopravní prostředek, protože vás... Ještě se mi nestalo, že by mě někdo úplně sestřelil, pokud jsem nebyl fakt 2 metry nad ním. Takže je to asi nejspolehlivější. A jelikož v těch začátečnických levelech vlezete do lesa a rozmrdá vás nosorožec, tak to bych fakt radši použil tohle. Žoldnáři, ty jsem, abych řekl pravdu, nepoužil ani jednou v této hře. Fakt ani jednou, protože jsou naprosto zbyteční, protože na mise, kdyby se vám to mohlo hodit, tak ani nejdou použít. A v normálních, na dobíjení nějakých pevností nebo takhle si vystačíte úplně v pohodě s vlastním arzenálem. Na to, že nepotřebujete tyhle ocasy, které by vám brali akorát zkušenosti. Je úplně zbytečný. Tady bychom to měli ubránit, že? Tak tu gyrokopteru bych si teda mohl dát tak nějak šikovně, abych ho ještě mohl pak použít. Asi nějak se tunělo, ne? Z minuty na minutu. Snad mi zase nespadla gama, mě by z toho asi mrdlo, kdyby to zase bylo tak nádherně tmavý jako po posledním renderu. Tady máme nějakého typka, tady se dovnitř půjdeme podívat, tady si asi pobere munici. Jelikož se omluvuju velice, ale tak trochu vím odkaď přijdou, takže si to tak trošku můžu ještě líp nachystat. Tady bychom si mohli dát ty ceč. Ale tohle to hraju ve tmě, což je změna, předtím jsem to hrál ve světle, tak jsem zvědav, jak mi to bude víc mý. Ale tahle mise se mi upřímně moc nelíbí.
protože tady přijdou sami lovci, který jsou těžko odhalitelní. Tak před bych měl zajištěný, tak se podíváme dál. Teď bych si pobral ještě munici. Asi bych měl házet ani po nich granáty, abych si tak pomohl. Lovci. Lovci jsou tiší smrtící vojáci, kteří komunikují pomocí píšťalek. Všimnou si vás i skrz vegetaci. Lovci zůstanou označení několik sekund, poté jejich označení zmizí. Mohou okouzlovat predátory tak, aby útočili právě na vás. Zabijte je a okouzlení zmizí. No, velmi zajímavé. Jelikož už jsem s těma hajzlama měl tu zkušenost, pardon, to už nemůžu mluvit. Tu epizodu nahrávám, kolik je, 3:15. Jelikož moje let's play jsou převážně večerní. Ráno nejsem dost rozmluvený, odpoledne nemám čas, to je fakt na hovno. Takže nevím, jdu na to. Tady já bych si mohl vlastně stopnout k tomu kulometu, proč mě to nikdy sakra nenapadlo. Připravte se na všechno. Na všechno jsem připraven. Kolik vás je tu? Vás je tu 5 nebo 6 a já musím zařídit, aby se aspoň 2 přežili. No, asi 6. Tady s tím běžícím zlíka. Tady tohle to opustím, asi si nejdřív ještě vyjebu ty C4. Počkej, pojďte blíž. Pojď blíž ty hajzle, co to tam je hlavně z takové dálky? Blíž. Zkusím. Aha. Ej, ten kulomet je můj, vypadni od toho. Já si za... To mě poser. Ale tady nic nevidím. Je to otočit i takhle nahoru? Jo, re. Aspoň něco teda. Tady ten jeden. Jo, re, tady přibliž. Tady další. Jo, tady střílím po svojich, to bych radši nedělal. Tady, tady jsou. Tak mě on je kryl normálně tím moje, já nevím co tady. To jsou za protesty. Tady ten dělal kamikaze tam někde nahoře. Ale furt mám rebelové 6 ze 6. Co se mi to daří držet? Když se mi zdá, že tady docela kempím, takže asi to, tady tohle to místo už opustím a půjdu dál pokračovat normálně. A furt mám rebelové 6 ze 6, za co se oni střílí do vzduchu? Děláš si za ně prdel? Tady je jeden. Děláš si. Oh. Kurva, ráda se tam netrefím. No tak to si převezmi, aspoň tady bude chvilku klid. Ale tady nevidím, oni by měli být ještě nahoře, dot bych tam, jo bych. Ono tady rana, o, rana do hlavy, z ní bude ještě headshot. Tady ten je označený, ale na pár vteřin, to vždycky nesnáším, když si je označím tak pracně. A oni mi hned zmiznou. Tak se jich tady vyrojí ještě další 10. Rana do hlavy. Tady AJ dostal zápal plic. Od molotovu tady přítomného lovce. Kontrolní bod? Ty jo, dneska to šlo dobře. Tak to je možná dobře, že to nahrávám znovu, protože původně jsem tady dvakrát chcípnu a byl jsem úplně z toho nasranej. Dobře brácho, od kdy mi říkáš brácho? Se mi ani trochu nelíbí. Tady si dobereme municu. Jak je to daleko? 286 metrů. A oni tady nahoře budou ještě ti hajzli, že? Jak na to bych se mohl připravit. Co ty tam děláš? Tady v téhle hře je docela hnusný friendly fire, takže si dávám pozor, protože tyhle z těch pokyluju. Děláš si za ně prdel, had. I příroda je proti mně, já je tady bráním, prostě tady jim získávám kirat zpět a... Oni, aspoň, že jsem dá headshot. A oni mě takhle podráží, to jsou takové svině. No a já tady z kiratu rezignuju na nějakého AJ spasitele a seru na vás. Tady po něm jde vlk. Tomu bych mohl pomoct počkat, tady tím lučkem. Jo, si prdel, on to dostal do krku, ještě žije. A ta byla pěkná do čumáku. Ne, do čumáku. Já nevím, kam to prošlo jazykem. On to má v čelistu. No bezva, tohle to úplně miluju. Už je na stejném. Takže stáhneme toho vlčka. Pro začátek se nám hodí určitě, i když tu kůži už mám, ale pro začátek se mi určitě hodí prachy. I když jakoby, že tu kůži ještě budu dokonce potřebovat. Jo, tady už je ta oblast. A
Tady bych mohl využít tady tohle, to už jsem se zapomněl, jak se to jmenuje. To je bezvadný. Ale na tebe jsem nezapomněl. Aha, jasno. Oh yeah. Tak tady tího... Aha. Tady se pan protahuje, asi nevím, na co čeká. To... Tak to měl trochu zpomalenou reakci, dostal do zátylku a o tři vteřiny si vzpomněl, že ho něco štíplo. Tak zaklonil tu hlavu a zdechnul. No, konečně. Já bych si to měl ještě označit. Počkej, oni mi šli pomoct? Tady je ten medvěd, ten určitě roztrhá toho mího, ale to už mi je... Ale to pěkný headshot. Ale ze mě bude ještě headshot. Tady ty zastal taky pěkný výklep. A rebelský pokřik, mise dokončena. A tohle je jiný kafe. Přijde docela se mi daří dneska, nevím, jak se mi to povedlo. Tak co sabale, vykecej se ještě. Ej, počkej, tady to medvěd. Ale medvěd já potřebuju k něčemu. Ty hoříš, takže bys mohl mít ještě nějaké oslabení. A pěkně. Tak to šlo v pohodě na dva šípy. Z vrchu do hlavičky, ty už jsem si samozřejmě vzal. Tebe si stáhneme, jo? Uděláme si z tebe zimní kožíšek do Himalaj, aby Agilovi neumrzly koule. Takže poberem tady... Do prdele. To je furt dokola. Obyčejný luk za reflexní. AJ, jak můžeš vyměnit obyčejný luk za reflexní? Který mamr tohle dokáže udělat? Jedině ty. Tady by měly být nějaký looty, ty bych si ještě s dovolením vybral. Ještě někde nějaký truhlož, tady doufám bude. No, vezva, zapal se. AJ, ty jsi fakt hasič. Měl bys být. Tygří složka, a od plastového slona jsme postoupili k tygří složce. Doufám, že ona nebude z plastu. Karmická událost. Tady je karmická událost někde, tak bychom si mohli splnit karmickou událost. Tady si vyhne ten... A furt nevím, jak se to jmenuje. A já si to musím zjistit. Ta karma je nahoře. Počkat, tady ten hajzel, co tady vede toho rukojmi. Jsi mě ani nevšiml, když ho půjdu kuchnout za zadní. Dáme mu likvidačku. O, pěkně. 150 zkušeností. Dobře, on. Tady pustíme toho, dostaneme za to 4,5 litru. Měli bychom dostat 4,5 litru. Dej mi 4,5 litru. Jo, a proto. Už jsem selek. A poděkování nic. No, drž ho buračí. Tady si vybereme psí známky. To je bezvaný. Tady nějaká čičina. Ale já mám málo místa v batohu, na to bych se radši asi vysel. Počkej, tady je šerpa. Oh, tady musíme mít šerpu. Přijde po něm šel určitě ten tygr. Aha, bezvadný. Tak potom jsem něco chtěl prodat. A přenos drháš. No. Tak vybereme šerpu. To vždycky moc nechápu, já vyberu tady šerpu z dopřítomného a napíš mi to inventář. Kdybych z něho měl dropnout celý inventář, tak by to bylo sice docela fajn, ale mě to vůbec nic nepřidá. Což je velmi nepochopitelný. Tady nějaký hlad. Už to máš za to svůj brachu. No, samozřejmě, že se netrech. Jo, dostal to. Jsme na druhý šíp. Tak si pro něj ještě zajdu. Nosorožec, já nemám čím ho zabít. Oj. Možná vám ukážu, jak se tady killuje nosorožec, ale... Musím doufat, že potom to rozstřílí dostatečně. Ty vole, neodrhej ty svině. Či se do toho pustí tady nějaký kamoř. Ne, ty vole. Tak tohle je vždycky nejhorší, mám ještě jednu ránu, když jste na zemi. Takový zmrt. No bezvadný, ještě jednu mi dej, no samozřejmě. Kolik to neříkal. Kolik do tebe těch zásobníků musím vysypat, ty vole. A teď už zdrháš. Vole, ne, teď mi dáš ještě... Dobře. Dobře, AJ, stihl se vylečit. Je s 8 nábojem a to už není moc dobrý nápad tady. Nějak kombinovat. Počkej, ty nemůžeš nahoru, ne? Ne, ty můžeš nahoru, do prdele. O, tak to bylo. Tak to bylo hodně těsný. Já už na to možná seru, jestli tady moc nechce cípnout. Nechci už jít dolů, ty svině. A co tady, tady je druhý nosorožec, nebo co to pomyšlí? Tady nějaký hajzo. Chceš se zastavit na chvilku, borče? A to po tebe vlk, nebo čičí, nebo co to bylo, to ani nevím.
Já už na to teďka seru, mi se nechce. Takže já bych šel tady do tohohle základního tábora. Možná bych nechal vás kouknout na horkovou animačku, jestli tam teda zobrazí. Snad by mohla. No, teďka nebudem dělat, to ještě tak pak. Že prodáme za 10 tisíc, ho. Doplníme munici za kolik? Za 26, no, to se vyplatí, kurva. A nemám ani na jednu injekci. Tak to je opravdu bezvadný. Já si myslím, že já budu muset udělat tady tu misi. Na ty záchranu rukojmi, tak na to zkusíme jít. Protože jinak jsem tak trochu bez peněz. Ty 300 metrů, kde se tam bude táhnout. Tady už někdo útočí, nebo co to tady? Proč mi to tady ukazuje, že mě někdo vidí? Že mě někdo zvedl, když jsem ve svém vlastním dobitém táboře. Normálně vyhají z jední stalker, že byste mi sledovali určitě až od toho nosorožce. Co to je tady za bitku? Jaká cikánská férovka, jak to tady vidím. No, tak teď mi ho zabil, že? Tady aspoň tohohle mi nech. Likvidačka. Tak, ještě tu karmickou událost, ale je tady ještě jeden. Dobře. Já se v těch likvidačkách vyžívám, protože za to dostanete víc zkušeností než za headshot. Což je docela pochopitelné, protože musíte k němu přijít až s nožíkem mu rozříznout kulky. Dovednosti máme jeden bod, tak se podíváme, co to je. Vždy připravené přázvání, zbraně a mířící je nyní mnohem rychlejší. To je velmi zajímavý. Tohle to nemůžu. Jinak koupil jsem si asi, nevím, jestli jsem to ukazoval na video, koupil jsem si ještě jeden slot na zdraví, což se samozřejmě hodně hodí. Pohyblivý cíl. Může střílet jakoukoliv pistoli a zároveň tělo přesun. Je zajímavé, ale já si vezmu radši ten vždy připraven, protože to mi asi pomůže víc. Jinak léčení probíhá tímhletím způsobem, ale jenom po jednom okýnku, což je docela na hovno zatím. Jsou tam skilly, abych si koupil na víc okýnek, ale na to zatím nemám body dovednostní. A já mám vlastně na ty rukojmí, že? A chtěl jsem tu animačku. Ty jo, já tady mám ještě věci, co bych měl udělat. A rovnou si vezmu tu gyrokopteru, že budu toho horka, i když jsem mi už v dnešním díle předváděl, to sice film. No a IG rozbí si tady tlamu. No a ty tam sedíš v skále, no, několika metr, desítka metrů a tady si zaběžu dvou pou. No to je jedno. Už mi tady zase svítí, že mám málo náboj, když mám plný zásobník, to je fakt jako, že... Zase mi stává v téhle hře docela často, nevím, jestli to je chyba nebo nějaká... bug. Nebo nějaká moje chyba, že? Že jsem jenom naprosto retardovaný, nevím, že tady by měl být ten hurk, a já nevím, proč tady není, možná tím, že jsem tady odletěl z toho gyrokopteru. Já prostě nevím, on by tady měl být. Podívám na mapu, kde je vlastně, jestli už se nepřesunul. Já nepřesunu. Jinak tady bych vám mohl ukázat ještě ty pevnosti, když už jsem tady. Jsou tady čtyři, je tady Varšakot, Deplurová pevnost. A tu se možná podíváme, tady máme Nuřinu Bagadur pevnost, Juminu pevnost. A samozřejmě ta pevnost Pagana Mina Gulagraigat. Tady se někdo inspiroval ve stalinské diktatuře. Jinak snímky docela drží, snad ta gama bude v pohodě, to uvidíme všechno. Docela by to chtěl, aby byla, protože jinak mě mrdne. Vypadá to, že v téhle epizodě už nebudeme dělat nic jiného. Uvidíme, jestli ještě se podívám na dobití nějakého stanoviště, že bych si udělal ještě jedno. Že bych tuhle epizodu protáhnul na 40 minut, ale mi se moc nechce, protože ty 40 minutová videa se renderují strašně dlouho. A nevím, jestli by vás vůbec bavilo na to koukat, protože jelikož i tak to má nějaké shlédnutí po nějakých pár minutách. Díval jsem se na první epizodu, která má nějakých 18 shlédnutí před chvílou. Za to jsem velmi rád, by mě zajímalo. Ještě jsem nenašel čas zajít na Analytics a podívat se, jestli to bylo jenom zapnutí a vypnutí, nebo jestli se na to fakt někdo díval třeba 10 minut, aspoň nebo 15 nebo víc. To všechno zjistíme. Jestli vůbec někoho tady bavím, nebo jestli tady jenom kecám do blba do mikrofonu, jenom tak z nudy. Po sobotním večeru. No a teďka víte, že to natáčím v sobotu. Tak se podíváme tady. Aha. Zachraňte alespoň dvěma rukojmi.
Tady si označíme jednoho, tady by měl být další. Ten se tam na něho dělá zkoušet nějaké kung fu, aha. Tady máme nový druh boxovacího pytle. Jmenuje se Kiráťanská žena 3000. A já tady nevidím nikoho dalšího, ale to je docela naprd. Protože jich tady určitě bude víc. Tady si jedeme skálu. Po prdelce pěkně AJ. Ukaže si chlap. Oh yeah. Aha, tady je. Tak tady. Já jsem si tě nemusel ani označovat. Přesně tady si tě uchnu rychle. Dobře, likvidačka. A šel po mně, šel, ale nevšiml si něčeho. Tak tady máme truhloše, tam si, to si vyberu samozřejmě. A tady, tady mi, jak mě může někdo vidět přes ty okna? Může mě vidět přes ty okna, tady zkouší to svoje kung fu. Tady nějaký hajz, oh je, dobře. Ještě tady, a ten zabije toho svýho. Jestli ho nezabiju dříve. Dobře, já, oh je, tak jenom jednou zabili, takže to nebylo tak hrozné, sice to mělo být stealth, ale já vůbec nevím, jak na mě přišel. Možná je to tím, že hraju bez zvuku, asi bych si to měl nějak ještě zařídit, aby mohl hrát se zvukem. Dát si to aspoň hodně potichu, aby to, kolik je tady těch truhel, jak namrdaný. Tebe zabil nebo tady jenom válíš? A válíš se, lénoch. A tady si vyděláme nějaké peníze. Určitě bychom potřebovali nějaké peníze a tady těch truhlušů jak nasraných, takže asi věděli, že plastový slon, kirácká měna. Tady stojí skvěl. No, já jsem dostal 5000 za ten skok, nebo co? Tady strhneme Pagana, třetí plakát. Jinak těch plakátů jsem měl asi víc, ale jelikož jsem to teďka bral tak narychlo, protože jsem to hrál odmala. Tady je dopis. Můj modlitební dům. Ty přivedu k hoře svatosti své a obveselí mě v domě své modlitebném. Zápalové jejich a oběti jejich příjemné mi budou na oltáři mém. Nebo dům, můj dům modlitby slouti bude u všech národů. Mé dveře jsou vždy otevřené a všechny boží děti mě smějí navštívit ve výcvikovém táboře zlaté stezky Longinus. Tomu typkovi fakt hrabe. Protože kdybych si někdy přečetl nějaký vzkaz, tak asi nehrozí, že bych navštívil. Spíš bych si myslel, že to je nějaký pedofilní strejda, který mi tady chce strčit svého džumba do otvoru, kam ani slunce nesvítí. A toho jeho černého džumba si myslím, že ani vidět nepotřebuju. Batoh je téměř plný, ale jakože máme tady nějakých 67 tisíc, což je hodně pěkný. Myslím si, že to docela vyšlo. Tady ještě nějaký rukojmí, který by stál za záchranu. Tady tam čumí, tady prostě čumíš do zdi. No a je velmi zajímavý. Mě zajímalo, co tam vidíš, jestli nějakou mozaiku, co tam vyrýváš. Jinak tak dáme rychle cestování, teda ještě do... Já natáčím necelých 30 minut, tak to je docela fajn. Tady ta toho hůrka větu animačku. Zkusím ještě jednou naposled, když tak to dáme třeba příště. Ale možná bych ještě mohl, pokud to bude, prodáme za 18 000, to je pěkný. Doplníme munici za 10, no tak to není tak hrozný, a máme 86 000, no tak to je pěkný. Si můžeme doplnit aspoň injekce, no to jsem nemusel, to mi chybělo jenom trochu. Tak co už. Teďka mi lehce duply snímky, tak snad to bude zase dobrý. Jak snímky se drží, jak už jsem vykládal v minulé temné epizodě. Jakože napadlo mě, že dokumentářů napíšu, že jsem to nahrával v noci a že celou dobu byla noc a že to tak chodí normálně a pak mi došlo, že asi nejste úplně hloupý. Takže to byla moje chyba při renderu, fakt netuším, jak se to stalo. Gama spadla totálně. Pistole celosti můžete navidět při míření pomoci. Asi se bude hodně hodit, ale já teďka nemám ostřelovací pušky. To je možná zbytečný momentálně. Tady horší kůže. To je vlastně, že oheň a výbuchy budou méně zraňovat, což je hodně důležitý. Zvlášť teď, když na to nás naskáčou už ty pyromani zasraní. Proti těm už není tak lehké se ubranit. Čeká, tady je ten hurk. Já to zkusím ještě jednou, nebo jestli tam je aspoň gyrokoptéra. Ta by se mi docela hodila. A tady ten hurk svítí, takže by ta animačka tady mohla být. A je tady i gyrokoptéra, takže snad.
Snad Igo je tady, tak se vychutnejte animačku. Kooperativní hraní. To teďka číst nebudu, protože mě to docela nezajímá. Pro kooperačky nejspíš dělat nebudu. Žoldnerské žetony. To je právě pro ty žoldáky, které naprosto nevyužijete, takže jsou úplně prosto zbyteční. Pokud nejste fakt dlamy a... Nebo možná na té nejvyšší obtížnosti byste to možná i dal použít, ale... Nemyslím si, že na střední nebo na nízké, to už vůbec ne. Jsem ani neskoušel radši, protože... Ta hra není těžká ani na té střední, když občas samozřejmě chcípnete, protože si nedáte pozor nějaký drtič koulí vám vletí do prdele, ale to je pak už horší. Musíte si hlídat svůj anální otvor zezadu vždycky. Tak vezmeme do té gyrokoptéry, jo. Já natáčím nějakou půl hodinku, to tak vypadá. Takže to bych mohl ještě tak 5 minut něco natočit a momentálně mě nenapadá nic jiného, než dobít další stanici. A právě letí na druhou stranu, to je fakt bezvadný a geniální. Pak jenom moje úroveň. Tak se podíváme, ta gyrokoptéra předtím nebyla zelená, předtím byla jiná. Oni tady mění ty barvy, jakože designy gyrokoptér, což je velice fajn. Hele, tím zase blbě, ne? Ne, ne, tím. Proč mi to tam ukazovalo, kde si to říká? No jo, tam je i ten, jo, všechny stanoviště poznáte podle toho černého kůža. Chci zkusit jeden experiment, který se mi povedl minule při prvním nahrávání téhle epizody, jo. Samozřejmě bez zvuku. Chci zkusit nechat slona, aby to stanoviště dobil, bez toho, abych já vůbec musel něco udělat. To zkusím, zase přistanu tady na tom výklenku. Bez toho snad, abych se tady rozmrdal. Dobrý. Vyšlo to. No, samozřejmě, že mě jebla vrtulě. Ne, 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 já jsem myslel, že to leží normálně, ano, tak jinak jsme v prdeli. Ale to by neměl být zase takový problém, i když zkusím to tím lukem trefit do toho. Tady sjedeme skálu, to je, bez problému. Celkově bych to tady měl asi označit, ale... No jasně, se to tady po prdeli, po hlíně, s to budu muset prát, a tady tam si... A on už je venku. Aha. Tak přesně to jsem čekal, přesně to je super. Ono, tady už je ten slon venku, takže já mu tady můžu maximálně tak pomoct. Přesně takové. Jak jsem ho mohl minout. No, takže můj skill s lukem asi nebude jeden z těch nejlepších, jak právě jste viděli. Když možná to bude jenom náhoda. A ten slon to tady pomalu vyklidí. Tady. A já jsem si ani jednou nevystřelil, vystřelil jsem si jednou ze šípu, no z luku,
a úplně kam jinam. A ani jednou jsem si pořádně vlastně nikoho netrefil a mám dobité stanoviště a mám ho bez odhalení. A dostal jsem za to 1500 zkušeností. Normálně tohle se vyplatí. Normálně bych toho Jumba musel osvobodit, ale tentokrát vůbec nevím, jak se mu to povedlo, ale on se osvobodil. On plave? Jak to, že se mu tak pomalu hýbají nohy? To je bug, nebo on plave? Wow, on vážně plave. Tak to je fajn. A nejdej si do chobotu, pěkně jsi mi to tady dobil, tak díky. Takže se nemusel... A tady už tady někdo dojel, tak se podívám, a ten trošku tady něco uděláme. Jo, tady jsi. Aha. Jsem tě chtěl jebnout mačeto a ty jsi mi předtím hodil tady. Otočko 360 a zabodnul si rypákem do země. To zrovna není. Pan Šifon, mluvím s H.M. Gale. Kdo tam? Tuhle tu ukázku bych ještě mohl nahrát, ale je to zbytečná 5minutová kecací ukázka. Což by akorát zdržovalo ten render a já bych řekl, že tady už není ani jako, co bych pak natočil, protože pak to video bylo strašně dlouhý a úplně zbytečně. Takže já to tady dám takové lehké outro. Přitom budu tady ještě lootnu lehce tady ty, co tady najdu. Tady ten slunce pořád rochní, tady doufám, že má tady nějaké aligátory, který kousnou do chobotu. Tak tady se pojďme dovnitř ještě. Jo, tak já už bych to tady pomalu teda ukončoval. Děkuji za zhlédnutí toho videa, za případný like nebo odběr, bych byl strašně vděčný. Jsem zvědavý, jestli se vám tohle video líbilo, jestli by se vám líbilo třeba víc než ti minulé. Tohle to by mělo být v pořádku, bez chyb. Ale to samozřejmě nikdy nevím, to uvidím, jak to bude. Kolik tam bude chyb, kolik tam bude glitchů a takových věcí. Jestli mi spadne zas něco, jestli mi tam budou blbnout snímky, jestli mi spadne barvy. A jestli zase všechno posere, jako je u mě zvykem. Já si myslím, že když se tohle posede, tak už fakt chodím do zdi, protože tohle už by nemělo smysl žádný. Nahrávat něco a v každém videu taková hrozná chyba. O, to je jedno. Jde na to sem, takže ještě jednou za like nebo odběr bych byl vděčný. Omlouvám se, že jestli jsem to řekl dvakrát, asi jsem to řekl dvakrát. A u příští epizody nazdar. To let me know, should I stay or should I go?